Neskutečný, 90 tisíc diváků to, to v televizi, ono to zkresluje, ale když přijete na Slavii, je tam 15-16, je to ohromný hluk, vemte si to 90 tisíc. Ale na Viktorku v Plzni tedy, tam taky chodila třicítka. Tam bylo to plato takový, ta... Víš co, to... Na Slavě chodilo, za mě 80. roce průměr... 65-30 tisíc tam bylo. Ale já mám jim jedno, v éře Pláničky a Vidzana Slavie z každého mezinárodního a ligového utkání odezdávala tržbu víc, než byly všechny biografie na Václavském náměstí za týden. Biografii na Václava dohromady za týden, co ta Slavie v neděli musela podevzdat za jeden zápas tomu Berňáku.